Smrt Adolfa Hitlera se stala námětem pro velký detektivní příběh druhé poloviny 20. století. Řada lidí celá léta trpělivě sestavovala množství detailů ve snaze porozumět tomu, co se v posledním týdnu dubna 1945 v berlínském bunkru stalo. Historikové, vojáci, soudní lékaři i další odborníci hledali odpověď na otázku, jakým způsobem zemřel vůdce nacistické Třetí říše. Postupně vznikaly různé teorie, z nichž každá nějak přispěla k rozšíření příběhu, současně ale i k posílení tajemnosti a zmatku. Zatím patrně největším slovem v celé diskuzi o Hitlerově konci je objev jeho lebky v roce 1992 v jednom moskevském archivu a vyvrácení pochybnosti o její autenticitě profesorem Viktorem Zjaginem z Federálního institutu soudního lékařství v roce 1995. Alespoň to tvrdí Ada Petrovová a Peter Watson, autoři publikace Hitlerova smrt, kterou vydalo nakladatelství BB Art. Podle nich představuje tato část Hitlerovy lebky s dírou po kulce v jedné z lebečních kostí konečný důkaz, který jednou provždy ukončil debaty o tom, jakou smrtí Hitler zemřel. Ke svým závěrům se autoři dopracovali hlavně díky tomu, že získali přístup k dosud nezveřejněnému ruskému Hitlerovu archivu, takzvanému fascikulu Operace Mýtus. Z jeho stránek se dozvěděli nejen to, co se v květnu 1945 v Berlíně odehrálo, ale také proč sovětský režim považoval za nutné udržovat okolnosti vůdcovy smrti v tajnosti po tak dlouhou dobu. Ada Petrovová je známou ruskou televizní reportérkou, která chtěla někdy v polovině roku 1992 natáčet dokument o Stalinově smrti. Když pátrala po informacích a dokladech, jež by mohly toto období osvětlit, navštívila i ředitele moskevského státního archivu zvláštních trofejí Anatolie Prokopenka. Tento muž jí úplně náhodou a v jiné souvislosti při společném obědě jen tak mimochodem řekl, že v jednom z moskevských archivů se nachází Hitlerova lebka. Petrovová se okamžitě rozhodla změnit směr svého pátrání. Šetření o Stalinově konci uložila k ledu, neboť ji okamžitě přitáhla otázka Hitlerovy smrti. A zanedlouho se jí podařilo vůdcovu lebku, respektive její část, skutečně nalézt, a to ve státním archivu Ruské federace na Velké Pyrogovské ulici. Ale nejen to. Petrovová měla to štěstí, že kromě zbytků lebky objevila i celý archiv věnovaný Hitlerovi a okolnostem jeho smrti. Tento poklad představovalo 6 žlutohnědých desek plných různých dokumentů, map a fotografií, podlepených modrým kartónem. Byly označeny jako složka operace Mýtus a nesly úřední číslo 1G23 s podtitulem Hitler a jeho svita. Kromě toho našla také 42 dosud neznámých Hitlerových akvarelů a rovněž jeho osobní album fotografií. Listiny v celém fascikulu měly dohromady kolem 2000 stran. Dokládali například, že s blížícím se koncem války bylo sestaveno několik zvláštních skupin, jejichž posláním bylo pátrání po kolujících pověstech o Hitlerově osudu v posledních týdnech války. Složka také obsahovala informace o tom, že v roce 1945 bylo vyslechnuto asi 800 lidí, přičemž 70 osob z Hitlerova okolí, kteří mohli být svědky vůdcova konce. Ti byli převezeni do Ruska k výslechům a poté odesláni do různých táborů. Mezi dokumenty jsou také záznamy o výsleších členů Hitlerovy svity, například Hitlerova pilota Baura, komorníka Lingeho či osobního pobočníka Ginčeho. I různé informace, které získali do jejich cel nasazení provokatéři. Přiložena jsou rovněž četná memoranda rozvědky i mnohá jiná svědectví, byť i bez uvedení, od koho pocházejí. Ale nejdůležitější součástí o něch 6 žlutohnědých desek byly podrobnosti o existenci činnosti a výsledcích práce tzv. Druhé sovětské vyšetřovací komise, která začala působit někdy v dubnu 1946. Právě její zásluhou byla objevena dosud chybějící část Hitlerovy lebky, než se zachovala v archivu do dnešních dnů. Sovětská strana mnoho let po druhé světové válce o nálezu a identifikaci dvou těl ze zahrady bunkru pod říšským kancléřstvím v Berlíně mlčela. Hitlerovu smrt přitom vyšetřovala hned v květnu 1945 tajná komise. Hlášení podávala ministru vnitra Lavrenti Beriovi a jeho prostřednictvím Stalinovi. Závěry této komise byly jednoznačné. Hitler i Braunová se otrávili. Není známo, proč nebyl tento výsledek zveřejněn. Podle známého sovětského novináře Lva Bezimenského, jemuž byl v 60. letech umožněn přístup k některým, ale nikoli všem, dosud utajovaným ruským dokumentům a vydal v roce 1968 v západním Německu tehdy senzační knihu Smrt Adolfa Hitlera, to bylo údajně mimo jiné i proto,
že bylo třeba mít něco v záloze pro případ, že by se někdo prohlašoval za Hitlera s tím, že zázračně unikl z obklíčeného Berlína a snažil se podporovat neonacistické hnutí. Proč vznikla druhá komise, o jejíž existenci se až do vytažení svazku operace Mýtus na denní světlo nic nevědělo? Petrovová s Vocnem uvádějí na základě různých indicí několik důvodů. Jednak výsledky první komise obsahovaly několik očividných nedostatků. Například při pitvách těl Hitlera a Braunové nebyly ani u jednoho z nich pitvány vnitřní orgány a lékaři tudíž nemohli s vědeckou přesností prohlásit, že tyto orgány obsahovaly sloučeniny kyanidu. Jiným důvodem mohlo být to, že s ohledem na přesvědčení Západu, že Hitler se zastřelil, britský major Trevor Roper, který vedl oficiální vyšetřování, prohlásil v listopadu 1945 na tiskové konferenci v Berlíně, že Hitler spáchal sebevraždu zastřelením a Braunová se otrávila kyanidem. Začali Sověti pochybovat o svých odbornicích. Další aspekt představoval boj o moc uvnitř hierarchie sovětských tajných služeb, mezi organizacemi SMERŠ, kontrarozvědka, a NKVD, předchůdcem KGB. SMERŠ měla řízení události v rukou v prvních dnech a dohlížela na vyšetřování a ohledávání těl. Výsledky však byly nyní považovány za nikoli zcela přesvědčivé. Kdyby jiná organizace, NKVD, provedla vlastní šetření a objevila nové důkazy, znamenalo by to velký úspěch v oné tajné mocenské válce. Činnost druhé komise, jak vyplývá z dokumentů v žlutohnědých deskách, probíhala ve dvou plánech. Nejdříve byla v Berlíně v dubnu 1946 provedena přímo na místě rekonstrukce posledních válečných dnů za účasti herců Baura, Lingeho, Ginšeho i dalších. V květnu potom dostal šéf komise odborník na soudní lékařství Petr Semjonovský za úkol nakreslit plán místa, pořídit fotografie, prozkoumat nábytek, zdi, podlahy a stropy, pátrat po krvavých stopách, pečlivě prohlédnout místa, kde byla mrtvá těla původně nalezena, poohlédnout se po osobních předmětech, provést nové ohledání těl a získat nové údaje o mrtvolách a tak dál. Skupina vyšetřovatelů také skutečně získala mnoho cenných poznatků. Tím nejdůležitějším a vpravdě senzačním byl ovšem nález v hrobě, v němž byla původně, tedy v květnu 1945, objevena silně ohořelá těla muže a ženy. V hloubce 60 cm jsme našli dva úlomky lebky, píše se v dokumentu datovaném 30. května 1946. V jednom z těchto úlomků je otvor po kulce. Také byly nalezeny zbytky nějakých látek a zbytek podrážky, pletený psí obojek, kosti neidentifikovaného malého zvířete a také dva kanistry od benzínu. V další části zprávy se uvádělo, že v zemině kráteru jsou patrné nějaké skvrny, jako by tam dopadl šrapnel. Ve složkách operace Mýtus leží i další dokument datovaný o den později a obsahující záznam o zkoumání úlomků lebky a podepsaný Semjonovským. Fragmenty jsou olepené hlínou. Na týlní kosti a na spánku jsou patrné známky ohně. Jsou zuhelnatilé. Jsou to úlomky lebky dospělého člověka. Je zde otvor, kterým kulka vylétla ven. Vstřelena byla buď ústy, anebo pravým spánkem z bezprostřední blízkosti. Zuhelnatění způsobil oheň, který tělo silně poškodil. Protože tento nález jakoby doplňoval znění pitevní zprávy první komise z 8. května 1945, v níž se uvádělo, že horní část lebky částečně chybí, pouze dolní část kosti týlní a levý spánek jsou zachovány. Zdálo se, že Semjonovského komise má velkou naději objasnit okolnosti Hitlerovy smrti s konečnou platností. K tomu bylo ale zapotřebí provést exhumaci těl a jejich nové ohledání. V té době měla mrtvoli v držení SMERŠ na svém východoněmeckém velitelství v Magdeburgu, kde byla obě těla pohřbena hluboko pod asfaltovým nádvořím. Jak však vyplývá z dokumentů, velitel organizace SMERŠ generál Zelenin odmítl dát těla vyšetřovatelům k dispozici. Zdůvodnění generálova rozhodnutí autoři knihy ve služkách nenašli. Pravděpodobně to mělo cosi společného s rivalitou mezi SMERŠí a ostatními bezpečnostními složkami. Konstatují s tím, že důvodem bylo možná také to, že první ohledání provedené pod dohledem vyšetřovatelů SMERŠ celou věc jednoznačně nevyřešilo. A nyní si její vedoucí představitelé nepřáli, aby jim někdo dokázal jejich omyl. Ve své závěrečné zprávě Semjonovský napsal, že první ohledání v květnu 1945 nebylo provedeno důkladně. Například první komisi vytýkal, že z vnitřních orgánů nebyly odříznuty vzorky pro zkoušku kyanidové sloučeniny. A proto skutečnost, že v ústech mrtvol byly nalezeny střepiny ampulí, dovolovala jen domněnku, že smrt nastala v důsledku otravy a nikoli tvrzení. Závěrečnou zprávu uzavřel Semjonovský zřejmě dobře uváženými slovy, aniž by stranil některé ze soupeřících bezpečnostních složek.
a přitom vykonal svou práci. Podle Petrovové byl tento odborník přesvědčen o tom, že Lebka patří Hitlerovi a že vůdce byl zastřelen. Zároveň si však nechtěl znepřátelit Směrš, dodává. A tak nenapsal zcela jednoznačně, že její zástupci předchozí vyšetření spackali. Jak reagoval Stalin na výsledek práce druhé komise? To zřejmě není známo, neboť to autoři publikace neuvádějí. Podle nich se však tehdy sovětská politická špička přiklonila k názoru, že je problém vyřešen. Hitler zemřel na střelnou ránu, neotrávil se, jak zprvu tvrdili jejich odborníci. Politicky vzato to sice nebylo žádoucí zjištění, raději by viděli, kdyby si Hitler zvolil zbabělý způsob smrti, ale bylo to tak. Podrobnosti o správném vyšetřování druhé komise nemohli sovětští představitelé zveřejnit, aniž by upozornili na omyly první komise. Namísto toho se proto rozhodli i nadále mlčet. Kniha Petrovové a Vocna se zdaleka nezabývá pouze zveřejněním faktů o operaci Mýtus, ale pokoušejí se skloubit je s tím, co proběhlo v minulosti, i vysvětlit, že předpoklady některých historiků byly v zásadě správné, zatímco jiní se třeba naprosto mýlili. Vyprávějí také o složitém zjišťování faktů, upozorňují na rozpory ve zprávách soudních znalců i na rozdílnosti a nedůslednosti ve výpovědích svědků, kteří je mimochodem i několikrát změnili. Největší pozornost přitom věnovali polemice s mezinárodně uznávaným anglickým lékařem a odborníkem na střelná poranění Hughem Thomasem. Ten ve své knize Jak to opravdu bylo s mrtvolami v berlínském bunkru předložil v roce 1995 zcela originální soubor teorií o tom, co se během posledních Hitlerových dnů stalo. Pod názvem Dvojníci vyšla kniha česky v roce 1997. Podle Thomasova názoru byla smrt Adolfa Hitlera a Evy Braunové složitým podvodem se zmanipulovanými důkazy. Hitler prý nespáchal sebevraždu, ale byl uškrcen a poté mu byla v ústech rozdrcena ampule s jedem, aby vznikl dojem, že odešel ze světa z vlastního rozhodnutí. Thomas připouští, že mužské tělo spálené před bunkrem byla mrtvola vůdce, ženské tělo však prý nepatřilo Evě Braunové. Ta podle jeho hypotézy na samém konci války z bunkru uprchla a pravděpodobně žila v anonymitě nebo byla později zabita. Thomas ve své knize uvádí, že získal přístup k některým částem fascikulu operace Mýtus, ale k Hitlerově lebce ani k některým jiným archiválím se nedostal. A jaké měl tento Angličan výhrady k nalezeným úlomkům Lebky, jejichž objevení v roce 1946 nazývá ve své knize zázrakem? Byly podle něj součástí podvodu a onen kousek týlní kosti byl vytvořen na objednávku a nepochází ani z jedné Lebky mrtvol nalezených v kráteru u bunkru. Toto tvrzení opírá Thomas o sérii odborných argumentů, které sice Petrovová s Watsonem citují, ale překvapivě žádný z nich nevyvracejí, ba ani s nimi nepolemizují. Poznamenávají jen, že každá z těchto poznámek může, ale nemusí mít jistou váhu. Jsou průkazné, pokud, jak Hugh Thomas tvrdí, se ruští vyšetřovatelé snažili zalíbit Stalinovi a byli ochotni udělat cokoliv proto, aby obdržel výsledky, které si podle jejich mínění přál. Jestli sfalšovali důkazy, jsou jakékoliv spekulace, úsudky či dedukce o posledních Hitlerových dnech, činěné na základě důkazů odvozených z této Lebky, jasně bezpředmětné. Na to, zda Rusové důkazy sfalšovali či ne, nelze podle autorů knihy Hitlerova smrt odpovědět. Víme jen to, píšu v závěru, že Lebka byla prozkoumána i objevena v roce 1946 a informace o tom byly zveřejněny až nyní, v roce 1995. Fotografie úlomků ve složce jsou podloženy modrou lepenkou a opatřeny pečlivě psanými poznámkami v rámečcích se šipkami, které ukazují na důležitá místa. Je-li to všechno podvod, byl spáchán už velmi dávno. Je-li však nález pravý, došlo by k němu určitě přesně na tom místě, kde kosti byly objeveny. Na tom není nic zázračného, byla by to zcela zřejmá a všední věc. Přes toto konstatování dochází rusko-anglický tandem v knize k jednoznačnému závěru. Adolf Hitler a Eva Braunová zemřeli tak, jak to tvrdil Hugh Trevor Roper, tedy Hitler požil jed a zastřelil se a Eva Braunová se otrávila. Dále můžeme vyvodit, že byli vyneseni z bunkru před nouzový východ, částečně spáleni, pohřbeni v kráteru po granátu, vykopáni ruskými vojáky a podle zubů správně identifikováni. Navíc o rok později byly v tomtéž kráteru v zahradě říšského kancléřství vykopány zbytky Hitlerovy lebky, které jednoznačně prokázaly, že Hitler měl prostřelenou hlavu. Je nemožné říci, zda se střelil do úst či do spánku, ale rozhodně to znamená, že lebka uložená v Moskvě opravdu patřila Hitlerovi. Protože byly Thomasem i několika dalšími odborníky vysloveny pochybnosti o autenticitě lebky uložené v Moskvě, požádali Petrovová s Watsonem o dovolení nechat tyto úlomky prozkoumat nezávislým odborníkem.
K jejich překvapení jim to bylo povoleno. Tomasovi předtím nikoli. A zmíněný profesor Zjagin po provedení expertízy prohlásil, že je na 80% přesvědčen o tom, že jde o Hitlerovou lebku. Ve svém posudku mimo jiné konstatoval, že výstřel byl vypálen zdola, možná ústy, možná bradou. Což podle něj představuje řešení problému, který zmátl mnoho lidí, jak se mohl Hitler zastřelit a současně kousnout do ampule, když měl pistoli v ústech. Pokud se střelil pod bradu, uvažoval Zjagin, mohl si Hitler vložit ampuly do úst, připravit se a prokousnout sklo ampulky z ciankály jen okamžik před stisknutím spouště. Ať už se tak stalo nebo ne, dává to smysl. I když pro Petrovovou s Watsonem představuje Zjaginův posudek konečný důkaz, navrhují provést ještě jednu analýzu, která by definitivně rozhodla o pravosti úlomku Hitlerovy lebky. Protože je známo, kde žijí někteří Hitlerovi příbuzní a existuje technika pro testy na DNA. Je možné provést zkoušku u těchto osob i u organických materiálů, čelisti a lebečních kostí, uložených v Moskvě, a zjistit, zda se jejich geny shodují. A všichni konečně budeme moci odložit tento předmět stálých sporů, ulevují si na závěr. Ruská reportérka i anglický novinář, kterým se podařilo, a to jen díky náhodné informaci a v podstatě bez účasti oficiálních ruských míst, vynést z přítmí archivu na denní světlo soubor desítky let utajovaných materiálů.